Dobrý večer, zdraví a vítám vás, milé seniorky, seniori, na naší duo seniorské besedě. Tak za prvé, včera 1. října se slavil již po 21. Mezinárodní den seniorů, vyhlášený OSN na základě poznání, že populace naší planety stárne a je třeba se na to připravovat. Za druhé, dnešní naše beseda je věnována našim seniorům a snad se to stane i tradicí. Promiňte mě, moje dnešní zahájení na naší seniorské, dejme tomu slavnosti, besedě bude delší, než bývá zvykem, ale máme společně k tomu dobrých pár důvodů, jak poděkovat za to, že stárnutí neberem a snažíme se být v podzimu svého života aktivní a nejen proti sobě, ale i pro jiným, což toho potřebují. A jak to děláme my v Hluku, ale i naši kamarádi v sousedním Dolním či Horním či a Brodě, teď chci za to, co v posledních týdnech a dnech naše aktivity se uskutečnily a chci za to veřejně poděkovat. Naše seniorky tetičky spolu s mužským hlučským pěveckým sborem navštívili a předvedli pěkný kulturní program v Hlučském domě seniorů a při této společné schůzce byli všichni spokojení. Při dodržování tradic jsme se zúčastnili opět společně krojovaného průvodu a vystoupení při slavnostech vína v Uherském Hradišti. Pro radost i těch nejmladších jsme spolu se zahrádkáři uskutečnili minulý týden výstavu ovoce. Vaši dnešní pěkná účast jsou toho patřičnou odměnou, a to 10 manželským párům a 2 vdovkám, které naše besedy organizují, a já jim při této slavnosti seniorské besedě za to děkuji a určitě i s vaším souhlasem. V našem městě v Hluku máme dobré folklorní soubory s nezastupitelným a naším spoluzakladatelem seniorských besed mužským pěveckým sborem. Jehož vedoucí je pan Jan Hájek. Na poslední besedě poprvé po 5 letech přišel pozdě na zahájení. Možná měl strach tenkrát z těch kyselých koštovaných kvašáků, anebo to bude muset dnes vyspívat, že kamarádi nestárnem. Máme zde v Hluku 4 kapely, 2 cymbálky a všichni jmenovaní na našich besedách svým vystupováním nám zpříjemňují podzim života a oddalují stárnutí. Všechna jejich vystoupení si nechávají proplacet vatikánskou měnou, pánbu zaplať, a my říkáme a naspoř a příště přijďte zas. Nemohu zapomenout, že v našem teda měsíci říjnu máme významný den 28. říjen, to je státní svátek, den vzniku samostatného československého státu, a to v roce 1918. Tak a na závěr všem přítomným, kteří v říjnu oslaví svoje jubiela, ať svátky, anebo teda narozeniny, budu přát jmenovitě a chtěl bych prostřednictvím, ona přijde později, dcera tetičky Konečné Věrka, poblahopřát její mamince, která jsou nejstarší občankou v Hluku, v našem Hluku, v městě Hluku, a dnes 17.10. se ve zdraví dožijí 98 roků. Jistě si vzpomenete, jak v roce 2010 na svátku matek zde na tvrzi tančili solo a celou dobu při tanci nejen tancovali, ale zpívali jejich oblíbenou píseň Malý hoši černovlasý. Tetičko, přejeme vám do dalších let hodně pevné zdraví. A když se podívám do sálu,
tak zde máme neurokom hodně seniorů, co se narodili v říjnu, ba dokonce jsou tady i manželé, kteří mají společné výročí v říjnu. Takže věříme, že vy oslavenci se pochlapíte. A již pozítří 4.10. slaví jmeniny Františci, následují Věrky, Teresky a máme zde, nebo ještě nepřišel, Antonína Blahu, ona si přijde později, který před 18. Antoníne, vítaj, chlapče, který před 18 letech odešel do Ameriky a dnes po 64 letech jde mezi námi. Je to Toní Blaha, jak už se představil. Tož ještě jednu, vítaj, chlapče, mezi náma. A tak připravte si všichni číše, přijměme všem oslavencům, tedy všem i seniorům, s přáním hodně, hodně zdraví a stále mnoho dobrých lidí kolem sebe.